Ze země si přišel a v prach se obrátíš a budeš kolovat. Budeš kolovat, budeš, přátelé, kolovat ve vodním cyklu. Ve škole jsme se učili, že existuje koloběh vody. To znamená, že dáte vodu do koloběžky a roztočíte ji tam. A mohli bychom skončit, ale nebudeme končit, protože to řekneme přesně, protože tady nebudeme dělat oslovinky. Koloběh vody je o tom, že se vám vypaří voda, kterou máte někde kdekoliv, třeba z řek, třeba z jezírek, ale především se vypařuje z největší plochy, které máme, a to z oceánu. A protože voda se vypařuje za jiných teplot, než se vypařují soli v nich určeny, neboli minerály, když to tak nějak shrneme, tak vlastně se nám ta voda krásně vypaří, i není slaná z moří, sůl zůstává dole, a pak ta vlhkost se změní v mráčky, které vyprší nad územím, kde kondenzují hezky mraky nad pevninou, tam zaprší, voda pak skane hezky v lesíků do řek, z řek skane do větších řek a z řek větších skane do moří. A takhle se nám to točí. A takhle to... Nazbírá minerální soli a kvůli tomu je sůl moře slaný, jen tak, kdyby někdo nevěděl, je to po překvapilo, cestě. Ale a je slanější a slanější. Tak, tak, tak. Tak. No a avšak víme o tom, že je nějaké globální oteplování. To je jakoby dokázané z analýz, ze všeho, a máme více zdrojů a více měření a průměrné teploty, ale někdy se přece stane, že sakra, teď jaro bylo nějaká zima, teď jako poslední dva měsíce v České republice byla celkem kosa. Teď by si lidi řekli, sakra, tak kde je to globální oteplování? No, ono jako globální oteplování v průměrných teplotách celé planety, ale současně vznikají extrémy počasí. A extrémy ono člověk by On by člověk řekl, když to je globální po celý zemi a ty řekneš, mně zrovna teď není takový teplo, že by to jako moc nesouviselo, když jako se mluví o 7 miliardách lidí a celý planetě a pak jeden člověk řekne, já to necítím, tak to musí být lež. Víš, pokud člověk nežil na celý planetě, víš co, celou dobu, tak to je až takový podezřele jako nevědecký tyhle sbírání dat lidí, no. Jak kdyby to byl jeden americký prezident, který to tak cítí. A nebo vlastně český. Sakra, jak to, že to cítí vždycky prezidenti? No nevím, to asi má nějaký blbý poradce. V klimatizované místnosti to není tak cítit, víš, ty rozdíly teplot, asi bych řekl. Jistě, no. Ježišmar, tak si v Americe, jak to tam fučelo vše. Jako největší zima v autobuse mi v Americe nebyla největší zima mi v Americe nebyla v zimě, ale v autobuse. Že je víc. Protože jako tam bylo puštěný úplně prýkule. A v létě, tam jsem to úplně mrznul. No, ale každopádně my si jaksi klimatizaci na celý planetě nepustíme. Kdybychom si ji pustili, tak bychom museli to odpadní teplo někam jako posílat pryč. Ale v rámci naší planety se očekávají, nebo už jsou, extrémy počasí. Což znamená, že třeba kolem České republiky bude jako třeba víc pršet, sem tam může být i zima. Ale už jste si asi všimli, že ty zimy také nejsou sebejvávané. Já jsem si toho nabruslil v dětství. Na rybníkích a teď už jsem teda na rybníku nebruslil, jako je tak jednou, dvakrát za 5 let, no, poslední dobu. Ale třeba v Rusku, hned na Sibiři, bude trošku méně vedro, což vlastně doporučuji dokumenty o Jakutsku a dalších podobných místech, kde ta teplota už klesá, což znamená, že už tam nemají nechutných minus 70, už tam mají krásně vyhřátých minus 55 a to už je jiná. Mimochodem to dám doporučení, já jsem teď hledal si na YouTube a dejte si Jakutsk, nevím, YouTuber a nějaký třeba, co dělají, jak chodí děti do školy v Jakutsku a nějaká, mají tam nějakou YouTuberku a snaží se točit dokumenty právě z toho místa. Fakt je to jako kouzelné, jako když mě nedávno byla zima, dal jsem si bundu a mekinu a říkal jsem si, sakra, tady je frišno a teď jako takový Jakutsk. A i tam se ohřívá teplota. No a jde o to, že z těch extrémů počasí se právě dost projevuje tím tou změnou vodního cyklu, že jsou místa, kde vody ubývá. A když vody ubývá, tak je to špatné. Nebude co pít, nebude čím zavlažovat a tak nějak obecně bude ubývat zeleně. A když bude ubývat zeleně, tak bude horší žít. Bude ubývat nejen flóry, ale i fauny a budou se stát... bude nám poušť místo. Nebo typicky třeba situace Indie. Indie se třeba nezmění v poušť, ale při té vlhkosti, co tam mají, bude a zvýšení teplo tam bude tak, protože když máš vlhko, ano, bude tam tak mega dusno, že prostě Indie se nebude dát žít a v tom případě máte 2 miliardy lidí na pohybu, skoro. Epic.
No ale vědci v tomhletom analýze jako můžou analyzovat ty průměrné teploty z hlediska toho, že prostě mají nějaké jako informace z pevniny, ale třeba z moří ty informace jsou úplně jiné. Ale vědci se právě zajímali, jak funguje koloběh vody v rámci globálního oteplování tím, že měřili srážky tak, že neměřili. Velmi chytře. Vědátory jsou chytří. Protože jako předpokládám, že někde asi nedaleko i u tvé obce jsou bez tak ty meteorologické měřidla, ne? Jako máš takovou ty stanice. Já teda třeba v Olomouci oznám jednu. Určitě tady jsou, ale že bych chodil na výlety a pozoroval, je to ne, ale tady klec právě, jak to je i na hranici s Polskem, tak to je velice zajímavý i jakoby, víš co, pro sdílení jeden i druhý stát. Ale to už je zase malinko něco jiného, to je pohraničí trošičku. No tak tam na těch horách kolem České republiky je trošičku chladněji a třeba globálním oteplováním bude tepleji, ale zase nebudou lyžovačky, takže zase na to dojedou v lékaři. Vždycky se najde něco pozitivního a negativního. Ale vydátoři teda mají jako záznamy ohledně srážek. A řekli byste si, že přece těch meteorologických sítí po celé planetě je hromada, tak jako těch dat je dostatek. No, není, protože třeba v Evropě jako jsme takový jako vědečtí, tak ty data jsou. A třeba v Africe to úplně rozeseté nemáte všude. A nebo i v Severní Americe, tam kolem Nevady a tak vůbec, i když tam si to tak nějak zprůměrujete. A vlastně většina plochy naší planety je voda a tam úplně jako nelítají meteorologické stanice na balónech. Jako lítají tam, ale zase ne jako tak hustě jako na pevnině. Takže globální informaci o srážkách na celé planetě prostě nemáme. A vědci uvažovali, jak by ji získali, a tým statistiků, předpokládám, ne meteorologové, ale předpokládám statistikové, tým statistiků od Timora Sohaila z University of New South Wales v Sydney, zkoumali pomocí koloběhu vody, nebo koloběh vody pomocí oceánské salinity. A ujeli modely, a v jejich modelech jim vychází, že z jejich modelů jich vychází, že když se teda měřili salinitu vody, která se teda měří, to se dá měřit pomocí družic, to je tak salinita, a salinita moří se mění právě toho, jak intenzivně dochází ke srážkám v různých oblastech. Takže když vám víc prší, ta sladká voda, se někde koncentruje sladká voda a naprší vám to do oceánu, tak se vám zmenší salinita v povrchové části oceánu. Co to znamená? No jako, ono se samozřejmě, si řeknu to tak, ta voda se jako promíchá, ne? Ale jako to míchání je tak nějak, jako není úplně efektivní. A i když máte různé teploty vody, tak jako prostě to není hned. To není, že tam máte míchačku a hned se vám to všechno promíchá. Takže skutečně máte v oceánech oblasti s různou salinitou. No a právě pomocí analýzy té salinity vědátoři zjistili, že vodní cyklus se mění a velmi rychle. Vědci původně předpokládali z dat z pevniny, že se mění o 2-3%. Že ubývá vody z teplých oblastí a třeba ze studenějších oblastí se zvyšuje. No ale vědátoři přišli na to, že ten vodní cyklus se mění s rychlostí 7%. A to už je ovšem velká změna v rámci budoucnosti, protože ten změna toho hydrologického cyklu je prakticky při srovnání s období let 1850 až 1900 je právě ta zvýšení intenzity hydrologického cyklu o 7%. Takže za posledních 100 let. A čekalo se, že ten hydrologický cyklus byl předtím jako zhruba 2-3%, ale 7% naznačuje, že teda svět se bude měnit. A předpokládám, že o takových těch věcech typu co přinesou povodně, nebo co přinesou větší sucha a tyhle ty věci a případně pohyb lidstva a tak dále, už máš také několik úvah a videí. A myslím, že taková změna hydrologického cyklu a změna vody na různých místech a změny teplot, tak to s naší planetou asi za dalších, nejenom 100 let, ale třeba 50 let asi udělá, nebo s naší společností udělá velký čoromoro. Velký stěhování národů další, no, bych řekl. Samozřejmě určitě, pokud máš dům u moře, takhle bych to řekl. Ano, nevyplatí se kupovat jako přímořských lokalitách. Proto farky rozumnej. A nebo čtvrtý patro, až byt ve čtvrtým patře a dole mít lodičku. No. Jako proto ty jsi rozumný a bydlíš hezky krásně jako v naší zemi, která je tak daleko od moře. A já teda doufám... Já čekám, až moře přijde k nám. Víš. Ano, ano.
Hele, jako když jsem se díval na plány případně zvětšení hladiny moří za dalších třeba jako 100 až 300 let, tak tě sklamu nepřijde, ale možná přijdou ti obyvatelé k nám. A jako, ne že by to bylo negativní, prostě ty lidi se pohybují, ale když se lidi budou pohybovat z oblastí třeba jihovýchodní Asie, kde jsou desítky milionů obyvatel, který prostě někde musí bydlet, tak myslím, že to bude takové globální stěhování národů, že to prostě to, co jsme zažili doposud, odvar čajíček. Hele, co bychom s tím člověkem mohli dělat? Modlit se. To myslíš s tím čajíčkem nebo s těma lidma? No, myslím spíš jako s tou naší planetou a jak tomu zamezit. Hele, já si myslím, že hodně se to řeší teďka, opět nechci zabíhat do politiky, ale všeobecně ta energetika mně přijde, že zase to snaží, jako to řešíme my, každej, samozřejmě první věc, co je, nechceš moc utrácet za věci, které jakoby nepotřebuješ. To znamená, za elektřinu třeba nechceš platit 10x víc, než bys chtěl. Nebo je lepší mít elektřinu 10x levnější. No, tak jak to docílit? Dneska tady byly ty projekty jako to vrtání do jádra země, že jo? Což by samozřejmě, pokud by se to uchytilo, a mělo to smysl, fungovalo to, tak pokud by se těch vrtů udělalo dostatečně, aby to bylo rentabilní, tak už by to mohlo být použitelný. Další máme třeba jadernou fúzi, která tady bude za 30 let, takže na to už se těším. A další věc jsou takové věci, co můžeš dělat ty sám. Já v rámci teďka stavby, co víme, tak třeba, že teďka musíš mít, do minulého roku to bylo jenom dobrovolný, od teďka ti nedovolej skoloudovat dům, že musíš mít retenční nádrže. To znamená, když zaprší, tak tu vodu nesmíš navíc do kanalizace, aby odtekla tam, kam nemá, ale musíš ji zadržet v místě, kde dopadá, aby prostě v té lokalitě byla voda. Takže my to máme svedený, zakopanou nádrž a musíš jakoby zalejvat vodu ne tím, že v létě, kdy je pařák, tak ty vysaješ vodu všem okolí ve vesnici tím, že si zaleješ svůj anglický trávník, ale musíš používat právě tuhle vodu, která ti napršela právě z okapu. No. Takže to jsou takové věci. Jo, možná si řekneš malý, ale když to je povinný, tak třeba v rámci Evropy, kdyby to bylo v celé Evropě, tak to máš kolik? 700 milionů lidí, kteří by to dělali. Samozřejmě ne každý, tak řekněme polovina. A já si myslím, že se to pak naakumuluje. Další věc, že jo. My, pokud bys přešel na nějaký třeba tepelný čerpadla, než topit uhlím a dřevem, což samozřejmě v současné době je levný, ale z dlouhodobého hlediska opět zase vypouštíš. Takže já si myslím, že to jsou takový ty malý krůčky a je na nás prostě, jak každý k tomu přistoupí. No. Jestli si řekneš, že si uděláš kotel a budeš topit v noci, kdy není vidět ten dým z komínu, anebo prostě uděláš něco malinko zelenějšího. Teď já neříkám, že nás to všechny spasí, jo, takový krůčky, ale lepší, než nedělat nic. No. Líbí se mi poznámka Ksaver Bžunda, že vlastně je taková high-tech verze našich beček pod okapy, ty retenční nádrže. De facto. Tak. Jenom jsou větší. Vidíš, a to je právě, to jsem rád, že tvým vhledem života na odlehlé obci, protože tyhle ty věci jdou úplně mimo mě, já se tady jako žiju v nájmech, nějaký retenční nádrže mě jako vůbec netankují. Prostě jídlo se schání v obchoďáku, že jo, tam to roste. No, tam počkej, pod obchoďákem je přece, čím větší máš obchoďák, tím větší je podzemní pole a tam se dojí krávy na mlíko, mandle se dojí na mandlový mlíko a rostou tam takové další věci, ne? Mandlový mlíko a kokosový mlíko se dojí. Ano, tak kokosy spálny, taky no. Tam prostě. No. A vůbec. No. Je to tohle, nebo mě to třeba víc zajímalo, protože třeba jsem koukal na dokument ohledně toho, jak se měnila krajina. Teďka máš všude pole, ale samozřejmě pole potřebuješ, aby to bylo nejvýnosnější, všude projel traktor, tak to máš prostě volný. Ale dřív to bylo, já nevím, kolik to mohlo být políčka, třeba 3 na 3 kilometry a byly ohraničení, ono se tomu nějak říká, lidi chytřejší, co jsou v chatu, to budou vědět, ale myslím, remísky. Že se tomu říkalo na remísky a i meze, že jo, na mezi. Aha. A že prostě tam byl takový příkop a když ti napršelo, tak ta voda sjela, ale tady se zachytila. A pak by, a bylo to v podstatě takový čtverečky, když si to představíš ze zhora, jo? A prostě to byly takový koryta, kde se zadržovala voda. Dneska, aby tam projela technika, abys tam neměl různý škůdce, který se ti tam jako jo, ptáci a všechno, co ti to úrodu žere, tak se to vyseká, aby se to dalo pěkně postříkat pesticidem a vším. Jenže když zaprší, tak už se to v těle z těch údolíčkách malých nechytá a stejká to do jednoho koryta, samozřejmě to bere i ty pesticidy a tak dále. A v podstatě to krade ty živiny z celý ty půdy, no, nebo ty krajiny. Takže to jsou věci, ale to není tak hrozný, jako za rok se nic nestane, ale pokud to děláš 10, 20, 50 let, tak už to prostě je znát a s tím, jak říkáš, s tím cyklem vody, pokud
prostě se to mění a bojím se, že se to nabaluje, víš, že teďka to není tak hrozný, jako třeba za 10 let, že pak to bude třeba 3x horší než za posledních 50 let, no. A ještě jedna věc, co tam někdo měl, že to je globální oteplování, jakože když přitom jako není takový větší teplo. Mně se líbilo, jestli to myslím říkal David Attenborough v tom Netflix filmu Život na naší planetě, jak on tam vlastně povídá o tom celém jeho životě, jak se změnil život za jeho, kolik říkal, asi 80 let, kdy cestoval. Takže to je jakoby, že je to spíš extrémní počasí, než jako oteplování. Víš, že to je takový jakoby blbej název. Je třeba, kde je zima, tam je větší zima, kde je sucho, bude větší zima a tak dál. Že to není jenom jako, že no tak budeme mít díl léto, no. Jo? Různý proudy golfský se může změnit a pak už to bude úplně vypadat jinak, no. Takže bych neřekl, víš co, že se to otepluje a že my necítíme, že teďka, kdo byl venku, tak ví, že jako globální oteplování asi nefunguje, tak bych spíš řekl, že to je jakoby extrémní, větší extrémy, no. Tak. Bouřka je větší bouřka, sucho je větší sucho, než něco takový. No a jde o to, že jako naše planeta si s tím nějak dřív nebo později poradí. Naše planeta... O nás, s námi nebo bez nás, bych řekl. Naše planeta je šutr, na kterým je jako tekutá a... sloučení na dihydrogen monoxidu, která jako tam teče nějak a jím tečením se zvětrávají horniny, které něco, čemu se říká infekce na naší planetě, tedy život, to nějak zhutňuje a žije a všechno a naše planeta už přežila více katastrof, takže by fungovala dál, ale nás asi zajímá spíš ta naše existence a s tím bychom si měli na té naše planetě pomoci a taky trošku právě pomocí zelený, ono je to nadužívané slovo, ale zelených technik, zelené energetiky. Já bych řekněme zelenějších. Když zelenějších, ale jako rozumnou správou svého okolí a tak vůbec pomoci. I jednoduše, jako já to řeknu trapně, lidi mě za to umlátí. Budeme třídit víc odpadu a zachráníme planetu. Jako, jo a ne, ano, jako ne veškerý tříděný odpad se využije a znovu využije, ale jako nemusíme ho zrovna jako ty plasty vyhazovat do koše. Jako. Já taky prostě mám nějaké popelnice pod barákem a na tříděný odpad a nemám tam plechovky, tak si prostě tu tašku s těma plechovkama vezmu a jdu přes půlku města, vyhodím to a mám takový... To je od tebe hezké. My opět na vesnici máme jako obří sup, takže to tam hážeš a když je plný, tak se to dá do železa a máš z toho pár peněz. No, takže se to dá, teda dělá to tady dědeček, jo, protože má víc času, takže to, ale jsou takové věci. Ale zase, když říkáš, že bychom měli apelovat na sebe, my, když jsme bydleli v Pardubicích, tak jsme zvyklí tady vyhazovat bioodpad. Tady máme strž na vlastní pozemku. Jo, zvířatka tam chodí, blablabla v noci, v zimě to tam okusujou, jo, přežívají. V Pardubicích jsi mohl mít popelnici na bioodpad, pokud si měl zahradu. Pokud si zahradu neměl, tak jsi nemohl mít bioodpad. Akorát mě přijde, když máš zahradu, tak si uděláš bioodpad na zahradě a nepotřebuješ popelnici. A naopak, když zahradu nemáš, tak tu popelnici potřebuješ. Takže to byl takový klacky pod nohy těmhle lidem. To vím z Pardubic, nevím, jak to je v jiném městě, ale říct, jakoby, že chceš třídit, je to pak prostě větší problém. Takže chce to jít naproti i třeba legislativně, no, což... Ano, jako... V tomhletom aspektu já to beru, že někdy třeba nezabíjeme tolik do politiky, ale asi se shodneme i s fanoušky, že někdy ty příkazy zní jako až bláznivě aktivně a proaktivně z Evropské unie, ale já to vždycky beru tak, že je to myšlenka, která se jako utlumí a skoro zní až jako bláznivě, udělejme kompletně automobilitu do 10 let jako na elektriku, cože? A nebylo by to spíš tak těžší třeba na jako hybridní pohon, na vodík, logicky, ale jsou to takové spíš jakoby hnutí, které by asi bez toho impulzu jako nedošly úplně daleko. A... Já si myslím, jestli můžu, jako pokud děláš auta 100 let a vydělává to, tak proč bys to nějak měnil, že? Proč bys investoval všechny peníze? Takže mně přijde, že já jako nejsem úplně za to, co říkají, ale zase ty třeba automobilka může přijít a kontrolovat, tak my uděláme ty auta na benzín, že budou spalovat polovinu benzínu. S něčím přijdeme. Jo, a teď se Evropská komise řekne, dobrá, tak to prodlužíme a sejdou se někde na půl cesty, víš co? Než že by to bylo prostě tak, jak řekneš. Víš, že trošku je nakopnou, aby se snažili přijít s novým řešením a nebo aspoň v to doufám, no, že to není jako, že za rok prostě už nekoupíš spalovák, ale že prostě firma řekne, dobrá, teče nám do bot, musíme snížit si výplaty, tak přijdeme s řešením, který prostě na litr ujedeme dvakrát víc třeba, no.
něco takového. Jo. Postupné kroky. Tak, malinko. Malý tak, kručky, ale aspoň nějaký, no. Lepší, ne, ale jako... lepší krok dozadu, než teda do jeden dopředu, než čtyři dozadu, no. Ale jako fakt, jako díky za ty informace, než bych se tolik flákal, neměl to načteno, ale vlastně i debatou, co jsem s tebou měl teď, a určitě si dáme i někdy nám jenom tak jako nezávisle, tak jde vidět, že i vlastně na tom, v rámci těch pravidel, co jsou ve státě, se na tyhle ty věci myslí, jak říkáš, ten činádrž a tak. Takže něco se v tom směru děje a ano, můžeme si teď negativisticky říct, tak jako Česká republika se může přetrhnout, ale co Indie a její plasty v Ganze, no jasně. Ale k tomu se dojde krok po kroku v rámci té globalizace. Ono to jde pěkně vidět. Já to třeba vidím, můžeme nadávat na mladý, jako ne, že bychom byli staří, ale jako na mladší nejsme my, ale jako kolikrát mě baví, jako jak ty mladí to berou taky nějak jinak, jakože třeba, teď jsem jel vlakem z mého rodného Uherského Hradiště a zaujala mě reklama na vlaku, jako dřív byla reklama na vlaky, jakože prostě cestujte vlakem, protože nevím, nemusíte sedět za volantem. A to, si sednete, já jsem tam teda stál, tak si nakonec nesednete, takže to vlastně je úplně prd. Ale teď byla reklama na to, takhle malinkou máte uhlíkovou stopu ve vlaku. Což vlastně, říkám, jako well played. Jako, protože teď jsou tyhle věci, co možná mladí řeší víc, než třeba to řeším já, jako mladší než já. A takže je to dobře, je to motivace nejen západní, ale snad celosvětové společnosti a tyhle ty lidi budou brzy vládnoucími lidmi za několik desítek let vlastně na celém světě. Vlastně budou politikové, budou prezidenti, budou vědci, budou ti, kdo o tom budou rozhodovat, budou úředníci a ten svět se snad pomalinku změní k lepšímu. Vidíte, jak jsme, hele, vidíš, Fark, jak jsme to zakončili krásně pozitivně. Krásně. K nejnovější novince na našem kanálu Vydátora. Pokud se vám líbila, tak nám můžete napsat, že se vám líbila, a pokud se vám nelíbila, tak nám můžete napsat, že se vám nelíbila, a tak či onak nám tím zvýšíte dosahy a můžete nám je samozřejmě zvýšit i tím, že dáte odebírat tenhle kanál, nebo nám dáte like, nebo dáte zvonečky a takové ty další věci. Sumírujeme několik novinek týdně a tak vůbec. Díky za pozornost a čusbus.